Dnes je srdce schází, nebe peklo věčnej zvár, po hlavě do neznází. Věci silný a pravdy milný, mraky se tvou podnesou. Co jí bylo a kde jsou, kde jsou. Se hrálo báječně. My jsme to s klukama vůbec nečekali. Trošku jsme se jakože báli, nevěděli jsme, do čeho jdeme. Ale hned po první písničce všichni začali pařit. Bylo to úžasný, vlastně lidská srdečná atmosféra a hrálo se báječně. Mohli jsme hrát úplně natvrdo rock and roll a všechny to bavilo, takže prostě skvělý. Děkujeme. Boží, to bylo, byli jste skvělý, super zvuk, super lidi a úžasná zábava, paráda, děkujem. Parádní akce, velká pařba, super zvuk, paráda. Ale pecka, jsem paf ještě teď, člověče, musím ti říct jako dobrý. Hej, ty jsi pěkný, ty peče, já jsem pěkný, ale no. Děkujem, přátel. Kde jsme hráli, nebo co? Jak se ti dneska hrálo v Tloskově? Tloskově, kde to je? Ale Tloskov naprosto bezvadnej, úžasnej, úžasná atmosféra, super ale lidi, skvělý jídlo, skvělý zázemí, skvělý zvuk, naprosto skvělá party, všechno nej, co může být. Podle mě nejlepší koncert podzimu 2016, možná 17 a ještě 15. A vypadá, že to má naučený, co? Asi už to párkrát dělal. Počkej, já ti vytáhnu holuba. Já jsem nešťastná, já jsem zamilovaný, já jsem nešťastná, já jsem ten zamilovaný, já jsem krásná, já jsem nešťastná, já jsem taky nešťastná, já jsem zamilovaný.